Takže zase od začátku, od nuly, od prvního vyhrání. Ohle, zajímavá statistika, 24-24, jo. Červený, u toho chcípnu. Červený nemám rád, ničej mi štíty. 4 many, pěkně. Já mám 2, aspoň že tak. Už to vypadalo, že budu začínat jenom s jednou. No, tak to bude rychlý. Asi ani nemusím snažit. No, už mi bere 14. Já jsem si za tu dobu stihnul vyložit 3 many. Vraceč do ruky. Zelený healování. Fajn, no. Vypadá to na hodně rychlej konec. Mám 1. To je dobrý. Tak se healnu. A ještě se healnu a už se nehealnu. Mám 5. To jsem se zahealoval hodně. No, to bylo pěkně rychlý. 6 kol. Palec dolů.